Jsme se dlouho neviděli, poznáváte mě ještě? Dneska máme středu. Přiznám se, já jsem teďko neměla vůbec chuť natáčet, měla jsem takový smutný myšlenky, nebylo mi dobře psychicky, nevím, prostě furt takový přemýšlení o tom, chci víc, nechci zase moc, jo, znáte to, já jsem to zrovna řešila právě i na Instagramu, že mám prostě pocit, že bych sem chtěla od života něco trošku víc, já nevím, to už má asi každý. Třeba bydlet někde jinde, já nevím, umět něco navíc, prostě nebo je můj partner, nemyslím Martina, to mám teďko všeobecně, jo, je můj partner dostatečně dobrý, mám dobrou práci a tak dále, prostě tak člověk někde jako kolaboruje, jestli to, co má, je to, co opravdu chce. A potom z druhé strany takový ten tichý hlásek na druhé straně hlavy říká, i ty mrcho jedna nevděčná, pane bože, vždyť se máš dobře, co chceš víc, jo, tak to ve mně tak poslední týdny tak furt jako rezonuje, ale dneska mám zrovna dobrou náladu a cítím se fakt dobře. Nevím, čím to je prostě to, jak to dává člověk na úrovni. A to jsem dneska stávala brzičko, protože u prvního klienta jsem byla už v 5:30 ráno, aby jsem mohla být dřív doma, každopádně je 12:30, tak jsem mohla nakoupit, takže stejně už mám hodinu přes čas. A to ještě tam musím z dokumentace a tak. No nevadí, každopádně chtěla jsem se s váma podělit o to, co se mi teďko stalo v tom jipu, tak mě to jak jako pobavilo, potěšilo a zároveň mi to trošku zvedlo jako sebevědomí, protože co si budeme povídat, jako nejsem zrovna nějaká laňka štíhla a koukala tam na mě nějaký prodavač a já třeba jsem člověk, který asi to vypadá, že neustále třeba s někým flirtu nebo tak, protože já, když se na mě někdo kouká, tak já se usmívám. Mě jedno, jestli to je dítě ženská nebo chlap, já se prostě jako usmívám, tak jako snažím se někomu zpříjemnit den a někomu to možná přijde, že ho jako vyzývám k něčemu, jo, ale není to tak. No a přišel za mnou ten pan prodavač a říká mi, já jsem se tak jako nakupovala a povídám si po telefonu s kolegyní a on za mnou jako přišel a já říkám ty kolegyně, říkám je, počkej, já tě za chvilku zavolám. Vypla jsem to a on mi říká, dobrý den, já jsem se chtěla jenom zeptat, jestli byste mi nedala vaše telefonní číslo. A já jsem jako nabyla toho dojmu, že tím, jak jsem mluvila s tou kolegyní, že jako on ví, že jsem jako zdravotní sestra a že chce jako po mně jako nějakou jako že formu péče, prostě jak je pře vás něco pichnout nebo tak a já. Jo, jasně, a začala jsem lovit to svoje pracovní číslo a říkám mu, a co ode mě budete potřebovat? Ona mě tak jako kouká, jako jestli jsem úplně blbá. Myslel jsem, jestli byste se mnou někam jako nezašla. A já úplně takový, ježiš to ne! A on se úplně vyděsil, ne? A já úplně říkám, že to z něho blbě. Já říkám, já se omlouvám, já říkám, jste poměrně hezký muž, já děkuju za pozvání, ale já mě mám manžela, tak jsem spokojená. Takže ne, omlouvám se, ale děkuju, lichotíme. Načeš teda on odešel, řekl, děkuju, nashledanou, pěkný den, a reček nechce. Ne, a tak jsem prostě se tak jako pobavila nad tím, jak jsem úplně zblbla a zároveň mi to tak jako polichotilo, tak jsem se s váma o to chtěla jako podělit takovej story time. OK, 4 minuty videa v prdeli a Pavlí, vlastně jste nic neviděli, že? My jsme byli vyzvednout balíček s Alexem pro Alexíkovi bratrance, protože měli... Jeden už měl a jeden bude mít svátek. A ještě se stavíme v obchodě. Chci něco nakoupit, na něco tam zítra k obědu. A víte, co je největší humus? Že musím mu víkendu zase do práce. My tady vaříme jako rodina. Když to mě odpověděli, to tam zalíklo, že to nepovědět.
zase sem, čekám na dalšího. Jsem přesednul na tramvaj a pak přesednul na troj. Ale už bych to musel udělat, ty bych musel. Jsem pořádně třeba. Tak, a dejte to tam. Díky. Ještě dát. Jasně. To všechno to musíš obalit. To musím obalit. No já jsem vás úplně ani neinformovala, že Martin se rozhodl, že do toho Řecka nakonec poletíme. Nakonec poletíme. Protože se bojí, že by naše kára tam nedojela. Ne, já se spíš bojím, že bychom se 13krát rozvedli po cestě. To je pravda, no to bychom se rozvedli. Já si myslím, že by to byl nápor na psychiku s tím Lexou a myslím, že bychom podali žádost o rozvod tuším někde v Makedonii. Já jsem tady právě nafotila náš cyklovozík, protože ho budeme prodávat. Lexa ty kočárky moc prostě od malička neměl rád a ani v tomhle tom zrovna není rád. I když jsme šli třeba na nějaký další výlet, tak jsme ho zkusili vzít. A on mě prostě nechce bejt, on radši jde pěšky a nebo prostě chce bejt na ruce nebo spíš na odrážedle a radši se uštve na tom odrážedle, než aby si prostě sednul jako do kočárku, jo. Proto mě úplně třeba fascinují ty děti v zoo. Ten jsou třeba 3 roky a oni tak sedí v tom kočárku, jak ty pecky, prostě on by tam nevydržel ani kdyby když. No, jdeme ven, vytáhla jsem mu kolo, že se projedeme. Tady má tu helmu. Hledala jsem helmu. Jsem původně plánovala, že někam půjdeme, protože pátek. Ale nejdem nikam, jelikož má přijet nějaký pán, který si má přijet pro spodek karavanu. Martin, já nevím, jestli jsem vám to říkala, totiž vymyslel, že ten karavan budeme vozit na vozíku, který máme. Proč jdu sem dozadu? Jedeš? No. Tak jdeme. Vládneš to otočit? No já vám to ukážu. Jo, takhle sedí, on vlastně sedí jakoby na tom vozíku, takhle. A tuhle tu nápravu, co kupoval novou, nebo no prostě ji nějak předělával, víte, jak já tomu rozumím. Tak tuhle tu nápravu, včetně těch kol, bude prodávat, že prej je to takový takhle jednodušší zařídit věci, že to nemusí mít technickou a tak, protože to vlastně jenom táhneme na tom vozíčku, proč tady machám tou rukou, nevím. A my teda jdeme ven. On se diví, Martin, že já vždycky chci, aby to řekl on, protože já tomu prostě rozumím, jako koza Petrželi, a pak vypadám jako totální kreten, který mluví prostě o něčem, co jako neví, co je, že? Jsem stará. Tak frčíme. Lexa rozumbrada. Manko, necítím, co na kolo malé. Tak jsme na odrážedle, když se necítí na kole velkém. Že jo, nechtěl jsi už šlapat? No. Dneska máme sobotu a já jsem před chvilkou přišla z práce, jakož mám teď pracovní víkend. A s Lexikem tady pečeme buchtu. Lexa měl k obědu řízek z kaší, co jsme měli včera. A nám s Martinem dělám koprovku, protože on koprovku nemá rád. Tak jsem můj... Martin otevřil okno. Tak jsem mu nechala ze včerejška. Dělám koprovku, protože to je takový rychlý, dělám tam vajíčka, děláme to bez masa. Martin venku betonuje ještě zbytek u auta. Alexa tady vylizuje krém. A tohle to je prosím pěkně bordel, který musím tady teďko... Členku! Chceš se jí pojat ven, co dělá taťka? Jste tu? A co to tam děláte? Co? Betonujete? Jo. Chci říct, betonujeme! Betonujeme! To nám chyběl jenom ten poslední kousek, že jo? Jo.
Martin kvůli tomu ještě jel do Hornbachu si koupit betonek. A posekal tady trávník. Jdeme již na tu zmrzlinu. Až jdi, nejsi zvykla chodit ven, pod doma. Musíš dovést ten stánek tady. Dobře, tak já jdu pro ten stánek, jo? Špatně nastavenou navigaci. Počkejte, a jakou si dám? Takže děti objevili kašnu a Alexa mi odevzal zmrzlinu, jo? Takže mám dvě pecka. Tak pojďte Rýdlovi. Musíte se chytit za ruce. Co? Koupíme ruce. Koupíme si tvoje ruce? Jo. Dobře. A kolik stojí? Hodně? Jo. Jsou drahý tvoje ruce? Jo. Dobře, tak jo. Paní zaplatí. Co? Paní zaplatí ruce. Paní zaplatí tvoje ruce, jo? Jo. A platí. A kupujeme dinosaury? Jo. Máme 6:45. Já tady venčím psy. A jdu do práce. Jsem úplně nějaká to chcíplá, unavená. Nevadí takhle, jakoby, že musím třeba jezdit ten víkend, ale vadí mi vlastně, jak potom jsem v práci 12 dní v kuse, protože pak zase pondělí, že jo. Tak jsem v práci jako 12 dní v kuse a pořádně jako nespím, protože večer vždycky zase se chci třeba koukat na telku a tak, nechci jít spát brzo. A pak jsem úplně... On vždycky musí lízat ty Envy čuránky, pak má celou pěnu u huby, slintá z toho, jak kdyby hárala. Martin tady vždycky takhle Envyčce vyseká to část. I ty lidi jsou takový prasata, oni prostě to, co mají v ruce, to prostě zahodí. Pojď, prosím tě. Já si něco cítí. No ahoj, sladíčku, já se přijdu v brzíčku, jo. Běž, Eni, běž, hodná holka. Ha, hotovo? Mytí a roušu. Ty jsi ale! To je blbec pod, jsem Envyčko! Proč jsi to udělal? Tak ona si tě umí. Takhle hnusně, ne, musíš být na ní hodný. Stůj zlato, tak. Teď se jenom namočíš, nic to není. Nebolí to? Jo, bolí. Ano, abys na ní nedával velký prout na berušku. Trpíš, prašivko. Ty jsi chudinka, viď. Máme nalepenou slámu? Tak jo, tak jdem. Teď nalepíme dýni. Jo, už máme nalepený traktory a no, vezmi si to. Tak. Takhle jo. A tyhle ty bedinky patří do toho traktoru, co veze paní. Je to od Jiří Models. Lepení. Já to jenom ukážu, jo. Tady jsme lepili nákladňáky. Jo. Tady jsme lepili hasiče, tady paní, co stěhuje věci a tady takhle tahač. Tak ještě jdeme lepit další. Ten sešit stál teda 150 korun, jo. Což mi teda přijde docela strašný na to, že on to dokáže vylepit během půl hodiny. Já tady Lexíkovi ukazuju fotky. Co to je, Lexíku? Je to moře? Jo, už se chystáme jít na odpolední spánek, tak má Dudana. Líbí se ti to?
Jo, pojedeme k moři? Těšíš se? Já se těším úplně moc, prostě. Asi to ani nejde popsat, tak už se těším k moři na ten odpočinek. Milá, poletíme až v září. Neletíme s žádnou cestovkou. Já jsem tam objednala pobyt. A ne v hotelu, jsou to takový pokojíky. A že budeme chodit do restaurací normálně. My jsme tam vždycky chodili. Akorát jsme právě nikdy neletěli, takže ještě musím objednat letenky. U té paní jsem zařídila ty dny, že tam takhle můžeme, tak jak nám to vyhovuje. Kvůli mému taťkovi v práci a tak. No a teďko objednám ještě ty letenky. A pak budeme postupně dokupovat věci, co potřebujeme, nebo takhle. My potřebujeme koupit kufry, protože nemáme ty skořepinový. Dvakrát kuřecí koupel, Pavla nevaří. Lexa tady momentálně baští. Má tady kotáč s jahodama a tady máme housenku. A housenka tady má zaparkovaný auto, že jo? Lexa jí tam dal jahůdku, viď? Tu má k večeři a má postýlku a už spí, že jo? Momentálně jsme venku, je po dešti a Martin vám nechce říkat update s naším karavanem, takže vám ho řeknu já. Takže, Martin namontoval madla, aby jsme mohli do karavanu strkat. Následně jsem přimontoval lištu, do které se prý bude přidělávat tady z této strany plachta, aby jsme mohli mít předstan, že? Také zde namontoval takzvanou okapničku, jelikož zjistil, že nám zatéká. Máme již v karavanu podlahu, takhle, přes kterou následuje potom koberec. Už to nelepí, no. Okna máme tedy takhle černá, zacmavená, jelikož nám to přišlo cool a zároveň do toho nikdo neuvidí. A madla se nacházejí i na této straně. Je to tady na tom vozíčku. Martin se jako bál, že to tak jako trošku víc jako přesahuje, ale nakonec si řekl, že to jako bude v OK. Že jo? Ne. Nebude to v OK. Ne. Bude to na hovno. Teď tady dělá tu lištu, se kterou jsem mu já pomáhala. A proč tam do toho strkáš ještě tu gumu? Aby nešly vidět ty šroubky. Aha. To má být jako hezky, jo? Jo. To jsi vybrala ty. A tady bude ta kuchyňka a tady budeme mít postel, jo? A tam bude záchůdek. Neptejte se, jestli to tam vejde. A tady v těchto místech, kde vlastně bude ta postel, tak Martin sem koupil takový okýnko, který vlastně my nadzdvihneme. To budeš jako do toho karavanu řezat? No. A aby jsme tam měli úložný prostor pod tou postelí. A toto ale celé... Jako tady jako bude okýnko, jo? Ne? Ne. A kde? Proč myslíš, že mám dvě? Jo, to bude tady! Aha, tak to jsem to špatně pochopila. Tady bude okýnko. A budeme to tam strkat. Jo, to bude jako z každé strany ještě jako okýnko, jo? No ale to okýnko je jako průhledný, že jo? Jo, jo. Tak počkej, teď si ze mě děláš prdelky. Jo, tam bude svítit světlo do toho. Počkej. Okýnko. No a když jsi mi ukazoval, že je bílý, a to jsem řekla, že se mi nelíbí, že to chci přestříkat, tak koupil takovou černou barvu, no to už tam není vidět. A jakou to teda bude mít barvu, to okno? To není okno. To není okno. Cítím se zmatená. Takže to nebude takovýhle okno. Ne. To bude jenom takový dvířka. To nebude okno. To bude jako plný, ty to jako vyřízneš, aby se to jenom dalo vzdvíhat, ale bude to jako jinak plný. Nejsem zase tak blbá, že?
Jinak jsem byla na třídních zkouškách do státní mateřské školky. Dostala jsem různé informace, vyplnila jsem asi tak 1000 papírů. A není jediný, který ho přijali vlastně takhle maličkýho, ale mají to tam rozházený, že v té třídě jsou různý věkové kategorie, nejsou to jenom malý, jenom velký a tak. A velmi dobře na mě ta školka působila, takže z ní mám poměrně radost a doufám, že se mu tam bude líbit, že nebude říkat, že chce do té staré. Prosím. Co? Já to nechci točit. Co nechceš točit? Závěr, jo? Jo. Aha. Ty se tam mě stydíš? Jo. Ty se stydíš za to, že jsem dlouho netočila a že jsem měla blbý vztahy? Jo. Stavy. Zase nemusíš stydět, to je úplně normální. Jo? Nemusíš se stydět za to, že se někdo špatně cítí. Jo? Všechno v pořádku. Chceš mi na pusu? Ne. Proč? To? Oho. Přestaň tady krkát. No my se s váma rozloučíme. To tam mám dát, jo? Chceš, abych to tam dala? No. Já to tam dám, je to jedno. Ještě se s váma chceme rozloučit a uvidíme se zase možná už příští týden. Teď už je to dobré, už se mám fajn, že jo? No. Dneska jsme byli s Lexíkem na kurzu plavání, ale chodit tam nebudeme, protože se nám nelíbila paní instruktorka. Možná vám příštím videu povím víc, protože tohle už je strašně dlouhý. Tak pa. Martin byl dneska na party z práce a měli tam tombolu a vyhrál orbitky. Chceš detail do sních dírek? Tu.